Kubo, první letošní kanadský bod v situaci, kdy už jsi byl vlastně na střídačce, je to tak? Je to tak vlastně, no, já jsem to vlastně jenom propichoval do útočního pásma vlastně a šel jsem střídat a pak jsem se vlastně dozvěděl, že z toho byl gól. Tu situaci na ledě, kdy ten gól vyloženě padl, si viděl nebo si byl zády ke hře v tu chvíli? Ne, neviděl, já jsem se fakt jenom soustředil na to, abych protečoval ten puk a šel střídat vlastně, takže jsem vlastně byl zády do hry a neviděl jsem to. Vybavíš si nějaký podobný moment v té své dosavadní kariéře, kdy to bylo podobně, že si vlastně získal kanadský bod až na střídačce? Tak to nevím, ale myslím si, že asi ne, nebo si nevzpomínám.